Celkem 8 velkoplošných maleb takzvaných muralů zdobí nově ulice hlavního města. K vidění jsou například v Nových Butovicích, na Bořislavce, Vychovatelně, Spořilově a nově také v Seifertově ulici na Žižkově. My jsme zřídili program Umění pro město, které navazuje na původní program 2% na umění ve veřejném prostoru, a stále jsme přemýšleli, že tento program by měl přinášet umění do veřejného prostoru, ale ve všech jeho aspektech, které nabízí. To znamená, nemluvíme jenom o sochách, ale můžeme mluvit právě třeba i o nějakém dočasném umění. A zrovna mural art, což je pod kapitolou street artu, je dočasné umění. Námět nového muralu na Žižkově se skládá ze dvou částí, které korespondují se dvěma podobami zdi. Ta hlavní část je světlejší, dá se na ní koukat z velké dálky, díky čemuž my jsme vlastně použili jakoby 2D stylizaci. Je to mapa, což je věc, která 3D objekty zjednodušuje na 2D, prostě nějaký zjednodušený plán. Tohle my jsme rozfragmentovali a vlastně z důležitých míst v okolí, je to Škroupovo náměstí, Jiřího Spoděbrat, kostel Srdce Páně a tak dále, jsme udělali kompozici, která jakoby trošku popírá smysl té mapy. Smysl mapy je v něčem se vyznat, tady to naopak se zjednodušuje jenom ty abstraktní tvary a funguje to jako kompozice. Tady ta část vlastně vyjadřuje nebo má působit, napojovat se vlastně na Tomášovo první část. Tady lidi můžou jako vlézt do tunelu vlakového, kde vlastně hned má evokovat chaos, různé zvuky, proto jsou tady komiksoví citoslovce, je tady nějaký kouř, jsou tady jiskry, vlastně využili jsme takhle ten spodek mezi tím zábradlím pro kabely. Na konci za mnou se dá vidět světlo na konci tunelu, kde jsou vlastně i takové dvě žluté tečky jako světla od vlakový. Jednotlivé murály budou vždy po roce obměněny. Vedení hlavního města chce navíc počet velkoplošných maleb i nadále rozšiřovat. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.